GG, dobrá práce, vyhrál jsem. Náhoda. Tak tam jde ještě tu dlouho. Já teda zkusím ještě zapnout ten launcher a dáme teda dlouho. Jak se teda dělá ta dlouhá? To je prostě jako přátelská hra. Úplně stejně, akorát tam dole vybereš dlouhou kampaň. Já bych se asi pustil omelku na město mě, jak bych chcel. Dohodněte se. A nebo se kdy můžeme zjít Senči. Senči, pojď si zahrát obyvatele, kočko. No, bože i Senči. Pojď sem, Senči, pojď. Pojď. Potřebuju tady nějaký ženský element taky do toho streamu, to je strašný, tady jsou samý párci, ty vole. To fakt nejde. Tak ona je na streamu Lexinka, víš? No, a tak Lex, no to je jedno. Senči, pojď. Čete, pojďte sem všichni vyhypovat Senči. Dotáhni se na Discord, no, jsem. Dotáhni se na Discord, Lukáši. Jsem mi posílal ten, jsem dával Discord. Tady píše na puťa puťa. Drenore, děláš si prdel. No, akorát tě snad, že nás vůbec zničí, ty vole, protože... Tak ona je chytrá, no. Ta i má něco v hlavě. Forbeste, zdravíčko soudruhu, doporučuji útočit jenom na Maďary. Děkuji ti za 27 měsíců, brácho. A jenom bych ti rád řekl, že tvoje zpráva, ty vole, tak odporuje to sutviče aktuálně. Dostal ban. Jak to uděláme? Já vygeneruju, a by the way, nefunguje Fortnite pořád, takže je to úplně jedno. Nevidím ji na Discordu, jo? Ještě ani já. Jmenuje se Senči nebo to Fus Senči? Počkej, koukně se na její Discord. Ono to je na kapocu, tak je to jedno. To Fus Senči se volá. Tofu Senči. By to vzpomíná ten japonský opening k tomu, k Sailor Moonu. Jsem to. Skinika vakte ošiok, jo. Pořád jen, já už ji vidím. Tak ale musí se joinout do nějakého. Ahoj. Čau. Ahoj. Slum si to. Slum. Tak já mám jít pryč teďka, nebo jak to vítáme tady dalšího internacionálně známého člověka. Legendární lolkovou malísku. Tofu Senči, ahoj. I tě lichotníku. Tak. Hele, uděláme to jednoduše, jo? Jseš nalogovaná v dobyvatelovi? Ne. Tak jedem. Já jsem to teďka zapla upřímně. Když taky tu Lukáš ukáže, on s tím má zkušenosti. Žiju, Lukáši. Ne. Já jsem Slovák. Uvedom se. Já mám normálně pocit, že bych musel ty fakt všech poslední dobou dávat celý stream jako highlight. Prosím tě, Xandre, hop tu do žalutárny, že tady jdeme hrát obyvatele se Senči. A co já to tam dám. Tak ho tam dej, Lukáši. Jedna ve jedna v dobyvateli snad nejde, ne? No jako jedna ve jedna prostě. Chápeš? No protože Xandre psal mě i tobě, jestli jdeme s nimi jedna ve jedna, že jo? Tak jo, tak já vám hnedka řeknu kód. A jdeme na to, jo? No a mám jít já nebo tak? 8478. Kam to dám? Přátelská hra? Ano. No? Tohle? Já vůbec nevím, kde to najdu. Jestli znal toho starého dobyvatele, ale tohle jako... Vůbec. Tak to zhruba to samý, akorát tam 50 pay to win věcí ještě. Nebo spíš pay to play. A na tom na mobilu je to ještě horší, takže. Začít hrát. Mlemy se tam připojil. Tohle mlemy tank do hajzlu, tak já to zapnu ještě jednou. Tak řeknu kód znova, jo? A už tě mám, výborně. 3470. Kam se to píše? Ne, aha, tady. Počkej, 3. 4. No, tak to už tam bude znovu mlemy. Ne, já už tam jsem. No, konečně. Jo. Tak, dáme si dlouhou kampaň a jdeme na to. Tak, to jsem teda na vás videovi, na oba dva. Myslím, že má radit teďka tady s Flíkem, tak to není fér toto. Tak. Dáma první, samozřejmě. Of course. Štěbne. Já jsem tady nějakou tu krajní oblast taky. Tak já se vezmu konečně ten liberec.
Chudák liberečák. Tak je to dlouhá kampaň, tak jsem to zdal, jaký je mezi tím rozdíl. Vybíráš a potom vždycky, když dáš správnou odpověď, tak všichni dostanou to území. No tak to je začátek, že jo, to je jasný, no. No jasný. Jo, takhle. Česká veřejnoprávní televize. Není tak těžký ještě pořád je zle. To jsou ty lehké otázky. Jo, takhle to funguje, takže ty si jenom jako pikneš vlajku a pak teprv dostáváš to území. Já jsem sem přišla na Fortnite a tady nic prostě, tady dobyvatel. No bohužel Fortnite nefunguje, no. Jakou značku má chemický prvek železo? To je fakt složitý. Teďko všichni díky v chatu, jaký fér, ty vole, jaký železo? Je tak velký, že já to o tebe nemůžu opisovat ty odpovědi, ty jo. Tohle to je ještě hodně zajímavý. Jdu na vás. Vás zničím. Já jsem mu tady zase ten kraj, teda. Necháme Hajzetovi ty sračky uprostřed. Co to byl James Cook? No, tak to je naprosto jasný kuchař, ty vole. Je to Cook, že jo? Vy nevíte, kde je to James Cook, ty jo? Spisovatel hororu. Dreno reklipuj to, Dreno reklip. Ježišmarja. Tak to bylo fakt perfektní, jako. A víš, že z toho děláš srandu, ty jo. Jakýmu sportu se věnoval Vitalij Kličko? Tak to je taky strašně těžký, ty vole kapa. Aby to nedopadlo stejně jako tamto. No. Mořeplavec, ty jo. Všichni tady zblblí z Pirátů Karibiku, ty jo, automaticky. James Cook, jo, to je pirátský jméno, tak automaticky tam dávám tohle. Ježišmarja, nevím, jak dlouho sedí kakadu na vejcích, ty jo. No, tak skoro, no. No, tak OBV je to víc než 10, takže... Jste mi něco typnul, no? OBV je James Cook kuchař. No, to je zase stream dneska, tohleto prostě. Takový normální to bude stream. Celý by se to dalo klipnout. Demo rozšekl. Tak to bude zase výborný start. Ježišmarja, kde vystupuje Ufér? Tohle mám v typu vyné četbě, tyjo, tak to zrovna vím. To já nevím, mám teda pocit, že to je tady. To byla Hvamletovi. Tyjo, tak to jsem teda fakt blbej. Ještěž vypálený. To taky nevím, vím, tak v pohodě. Ani mi nemusíš radit, čo ti. Sakra. Tak Gutenberga zrovna vím. Ježišmarja. 20! Ne. To máme takovou rotaci ministrů máme za jakoby zdravotnictví, jo, ty krása. No tak jako, já nevím, co tady sám jako budu dělat, jo, já se snažím být trochu neutrálně, to blbě teda. Já jsem mu tady hajzeta. Tak jo. No, hodí na něj, rozšekej ho. Na Brutal Assaultu, tak to je jasný hip-hop, ty vole, prostě. Ty vole, kolik teček má E? Jenom jedno ne? Že jo? Co? Nemám ponětí. Ty neumíš Morzeovku? Ne. Fakt neumím Morzeovku. Tak. Oni si budou matit spolu, tak to je v pohodě. Převážně z jakého masa připravuje KFC? No tak to je rybí, že jo? To je jasný. Já začínám mít pocit, že tady na Twitchi nejsou moc chytí lidi, ty vole. Pro taky dobré hovězí, ty jo. Hovězí v KFC je hloustý, jak jo. 11. přikázání, tak to je tuším, že tohleto, nesežereš bližního svého, by to mělo být. Co tě jsem možná musel říkat? No, zase.
Teď jsem se teda blafoval, jsem mi řekl to správný, že jo? Já jsem si právě říkala, no? Tak to nebo jo, no? Když se mi směl v tom chatu, řekni mi něco, ty. No, tak seš debil, tak to je v pořádku, smějte se mu víc. Pokaču tě, čece. Pokaču tě, v jaký oblasti se nacházíla nová dráha Pec na Sněžkovi, ježišmarja. V Churdivi, tak to je úplně jasný, ty. Tyma, teď jsem se fakt lek, abych to, by to bylo dobře, ty. Forrest Gump, myslím si, že měl 50 IQ. A v knize měl 35 dokonce snad. Tak se to dobře. Měl víc, jo. Aha. Tak dobře, tak v knize měl 50, ale v filmu 75, jo. Nechopen. Tak to je stavit zajímavý. B-girl. Úplně jasná B-girl. Tyba, já vůbec nevím. Breakdancerka. Asi breakerska, ne, ty vole, nebo třeba kráva, jako. Já fakt nevím. To jsou takový otázky, že fakt člověk z toho blil. No, tak. Burj Al Arab? Tak to není zase tak těžký, že jo? Ježišmarja. 2.15 to bylo? 2.14, jo? Ale to jsem dřív, je to dobrý. Jsi debil, ty vole. Jako já, fakt musím tady útočit tyhle nahrát prostě. U kterého typu pohybuje okamžitá rozrovná rychlosti. Cože? Já jsem z toho musel třikrát přečíst, když jsem to pochopil. Vůbec. Rovnoměrný pohyb to je, no. Ty vole, nevím. Tam je, ty vole, v Ostravě kolik bydlí lidí? Nevím. Když se stane na kilometr? 15 dokonce, no tak dobrý. Díky, no. Jaj, máš už plané městečko. Tak je to vaše, no. Tak, ty jo. Tak nevím, proč tady zbytečně utočíte na hrady, ty jo. Tak je to vaše. Neboj, já ho zničím. Nastaví porazí, ty vole, člověk, který nemá tušení, kde je to James Cook, ty vole. Dobrý. Publius Virgilius Maro. První století. Dobrý. Protože no, to je zík, že? Tak to už zase nevyhrou, ty jo. To máš jako dva tahy za sebou. Přesně tak. Hlavně nás porazí člověk, co vám tvrdí, že KFC se dělá z hovězí, no to je taky pravda, ty jo. Opla. Počátkem které století se rozšířilo v dílech filozofie vědy. V tomhle tom, no. What? No, v tomhle tom. Nedávno, že jo. Ta. Jako, fakt je tam pár tahů. Myslím, že mě zničí. Kdo to byl? Karel Zeman. Nevím. Very hard, ty jo. Dobrý. Přesně. Pierre Cardin. Nemám pojetí, kdo to dosela, je. Dosela starý člověk. Je, ne, tady člověk. Ve tofu jsem čiže ženská... To by nebyla o moc lepší. Jsem čiže ženská neví, kdo je to Cardin, ty jo, tak to je těžký. Evidentně nemá doma moc drahou kabelku, jako. Řekla bys mi, prosím tě, nespadl jsi z jahody? Já byla s holkama normálně. Uvody. Já jsem chtěl dát pod schody, jo. No, Smolek byl hodně starější, že jo. No. Co to píšeš? Ty vole... Víš co, ty víš co? Smola byl hodně starý, když umřel, 1985, ty vole. Já jsem píš pohrát, nesmíš se mi. To nevím. Ne, já už to vím. Tak Phelps, to je asi jasný, kdo to je. No, teď má už takový ploutvé, že to je jasný Američan. Ty vole, já jsem fakt poslední v této hře, no tak to úplně... No jo. Oprávněně, že jo. Oprávněně jsem to prohrál, vědě.
Very hard, ty vole. Jaký byly dva kandidáti minulý volby? Very hard. Kolik centimetrů je průměr disku DVD? Samozřejmě oba dva mladěsové už nevědí, jestli to DVD, že jo? Já to zabiju. No, úplně. Kdo mě ví, že ještě píšeš, ne? Já myslím, že to už je jako konec to jedničko. To tahneme ve dvou a je to trošku jako improvizace, tak. Koukáme, ty jo. Vůbec nepochopil, že tam ještě moje. Když tak jsem si, prosím tě, cílem je mít co nejvíc bodů, jo? Arachnoentomologie, tak to je jasná, tyhle. Ne, ona není bodu. Ne, to už si vlastně vyhrál ty, jo, tak to nevyhraju. Rowlingová je celkem taky mladá, tyjo. Asi jako smoliak. Ne, nevím, tak. No, ještě lepší. Dobrý. Jo, vyhrálo tady tyhle KFC hovězí, prosím. A musím jí dát ještě jednu hru, protože tohle to bylo fakt šílený, teda. To je teďka lupa, nebo? Ne, dáme ještě jednu. Já nejdem. Tady máte kód. 1846. Kurva, než to na tom naklikáš ty čísla. Ne, asi. Já ani vždycky to nemůžu najít, tak to nehraju. To je taková sranda prostě, jak tady třeba ještě Lupe, tyjo, přesně trefí jako předsedu strany ODS, ty vole, nemá tušení, co to je za stranu, protože to je Slovák, že jo? Už mi píšou lidi ze školy, proč jsem dal hovězí tam, no tak to je prd. Tak, druhý pokus. Dobře, ne. Tak najednou taktizuje, že jakož tady uvažuje, to se vezmu. Přesně. Já půjdu s dologem tady úplně do prdele, prostě. Daleko od nás. No, a jestli to zase bude srát ke mně, jak taky jinak. Já se s dologem tady piknu tohle. To je špatný. Které roční období je zrovna v české hymně? Ty vole, tak to jsem úplně v prdeli, jako. No tak ne, jako no. Ty krávo, já fakt to z hlavy nevím. Bylo to fakt jaro? V jaký slovce bylo to jaro? Nevím. Jaro, já teď fakt, jo, nevím, která to byla sloka. Je tam teda. Z jara květ, ne, tam je. Z jara květ? Nebo něco takovýho. I hoši, nechte mě vyhrát, Xander si pak koupí moje obrázky, to je vurf. Jo, je to já vám pak dám podíl z toho. Je to já vám dám podíl, nechte mě vyhrát. Je to v sadě z kvíse jara květ. Květ, jo. Pro jaro je za rohem, tyhle jazyk vymyslel, ne? Nepodařilo se přihlásit k serveru. Přihlásit k serveru, tak jde to rekonec. Ono to nahodí, akorát tady tu otázku to asi vynechá, no. Aha. Líp. To už tam padá i dobyvatel, kde nám spadl Fortnite, PUBG. Tak já to založím a řeknu. Ty krásom, tak já to založím? No já už to mám. Tak. OK, tak nám řekni 3618. Aha. No to bude chvíli trvat. To je tak debilní systém, tohleto. Mně to tam byla roma na čísla, no. Tyhle, to nenaklikám v životě. WTF? Vidíš tam něco, klikám na 0 anebo 2. Fortnite mám tady otevřený vedle a pořád jsem se nepodařilo přihlásit. A koukám na Herdina, který má v názvu streamu Server Down. Takže... Vypadá vám všichni rozhodnout. Tak to tam rozjeď, pojď! Jdeme na to. Gl. Hf. Proč zase vybírám jako poslední, tyvo? Jo, no, proč nezačínám já?
super, tak já půjdu blízko ke Cloudovi takhle. To je tam hodně srát pořád, ty jo. Tak já jsem mu tady zase tu krajní oblast, abych se ke mně dostal tak rychle. Pardon. Co ty na extenci, co teďko maluješ, prosím tě? Prozrak tam něco pěkného. Jakýho novýho čampa maluješ teďko? Já? No, pro Riot. Počkej, já to odpovím, já ti to řeknu. No, to je živočich velociped. To je dinosaurus starý. Hej, teďka dělám... Ta fakt dal ten strom, ty vole. Ale to je lepší než hovězí. To ano. Bajrych, ty vole, k tabulice, je to velociped, to je strom, ne. Krávo. Bych ho pak hrát častic. Jaká je značka pro sekundu? Ty vole. No hlavně to hezky vyhraje na hrozný RNG, tyjo, takže... Nejhorší, že to stejně pak vyhraje, víš co? S tobou bránět radši odsaď. To je fakt rozumělý, jak jdete po sobě. Jsem tady úplně někde v háji. Jak se nazývá australský divoký pes? Doufám, že je to tohle teda. Jo. Už jsem si říkal, že tam jde z vás hodí kojot, ty vole. Já pes. Už jsem to nějak, jako nějak plánoval, no. Tak. Takhle beret. Jakmile tam bude nějaká hokejová... Ne! Tohle nevím. No asi tohle ne. Ta má 18 000, má tahle ta arena. Outučko, no. Ne, to je Daruši kliknul ten strom do prdele. To bývání. Ty vole, tak to je docela dávno, ne? Prostřeno. Cože, jdete tak dlouho? Skoro. What? Typický hajzet OBV zase na RNG prostě. No, začíná to být celkem jako zajímavý, no. Tak, dobře. Ne. Ty vole, to v archeologii. Já vůbec. Taky teďko to z hlavy nevím. Tak to bude. Byl to Henry Jones, a tam nevím, ve kterém filmu vůbec, teďko to byl. Vůbec nevím, co to je. Z ničeho. Jo, to byl tohle ten zázrak, už vím. Lurdy. To byla Panna Marie, ty vole. Kristus se v životě nikomu nezjevil, ty vole, vždycky to byla Panna Marie. Úplně v prdele, Singapuru. Singapuru. Ostravská aglomerace, no tak asi třetí, ne? Druhá, jo. Ne! Kurva, to je hra, tohleto. Takže ona Ostrava je hustější než Brno, na počet obyvatel. To je zajímavý. Bych netušil. Hej, chcete GG? Čtyř lístek, no tak Fifinga tam nebyla, že jo? Jo, už vím. 70 letech to bylo, jo? Že to, kdo je ten modrý den? My zde rychle všechno máme. Klaude, máš se mě zastat teďka. Hovězí hype, tebe. Ha, Louis Define. Jsem vykazal všechny filmy, tyjo, s Louis Definem.
Ach jo. To je strašně těžký příklad, co? Dnes to máš mi zpomalu. Matematika hype. Můžete nechat ten hrad být, prosím tě, teda už konečně, děkuju. Pojďme se tady bavit o něčem normálním. Logo Skypeu? Jo. Ty vole, nevím, kde se vyráběla X6. Typuju. Dokonce 2.8. Proč si vždycky všichni blíž, tady to je nejhorší do typování čísel. Protože jak já se nevyznám v autech, tak ty X6 je prostě pro mě něco jako, nevím. Jak dvojková Fabie, vůbec nemám tušení, kdy to vyšlo. Já nepoznám ani značky těch, ale takže asi tak, no. Nebýval tyranem. No, tak tyran... Cameron je 20. století, ne? Ve 14. cože? A? Oh no. Jo. Občas se dobrý číst ty otázky, ty jo. A tady jsem udělal chybu. Tady jsem před nás udělal hroznou chybu, takže. Ale vždycky jsem druhá, nikdy to neprhlo, je to fajn. Ježišmarja. Nevím, kdo byl panenkovi, ale byla se hodně mladý, ne? 19 dokonce bylo. Co jsi myslel, že tam je? Ve třech letech. A to je tak, když neumíte číst. Tak to budu asi hrát já tady, to dobývání. To bylo hodně zajímavý. To je. Sex machine. Ach jo. Já ty už tě k těm nepustím, že jo? Radši nechtěl dět, tak bych odpověděl já. Ta silnice vroubená. Musí je ta dlouhá jak svině. 3 metry, že jo? I tak je ta dlouhá jak svině. Tak to je strašně těžký, že jo? No? Dokonce to okay. Tak starý, jo. Už byl mrtvý, ne? Co, blázníte? Kdy umřel? 55 umřel. Jsem rozdý bídek. Ty vole. No tak pojď, to ty prostě. Zmašní číslo. 7. Dokonce 17. Tak GG, no. Tak. Děkuji za republiku. Dobrá hra. Proč jsem druhá, je to v pohodě. Bude mít kolo, nebo nebude? Já se docela stydím teďka, jako jo. Takže... To by se směl stydět, ale jako to je úplně v pohodě. Dobrá hra teda, jako opravdu. Tak, máme dát ještě třetí hru? Čete? Xander se hlásí za mě. Tak prý máme dát ještě třetí, tak jo. Tak já to tady zaloguju. Tak jestli chceš, hajzi to jako někoho vyměnit, tak klidně vyměním. Já jako měnit nechci, já se chci obhájit tady jako jo, ale no jestli chci Xander místem jet. Tak můžete hrát třeba spolu, že jo, jako, ale to už takový trochu pak jako těžký, jo. Nechajte hajzi tak prosím vás. Okay. No jasně, jo. 1-4-0-3. Okej. Okay. Už někdo psal, kde je ten modrý demon. To si vyhrát. Můžeš se. Já myslím, že jsem ti bude chodit kanálama po týdlo studě, to je. Já jsem dal bleskový útok, tak dávám kampaně ještě jednou. 7999. No, mě to spačí, mě to zavřelo.
7999. Sorry, já mám francouzštinu, takže nic, musíš francouzsky. Ty vole, francouzsky se nepamatuju. Je jedna je francouzsky uno? Nebo tak to vůbec, ne, to je italský, jo. Jasně. No jak je francouzsky jedna? Právě si mě přejmenovali v chatu na hovězí. Tak jdeme na to, hovězí, tofu senči, takže hovězí, tofu a žalud, ty vole, tak to je fakt trojička, jako jak svině. Geniální. Já se teda vemu tady něco, ty vole, nevím, no. Já myslím, že ty kraje jsou docela v pohodě, který tam byly. No, poslední. No. Jak se řekne jedna baget, ty vole. Baget, la baget. Aha, jsi to opět nepochopil, ty vole. Kam se má stupnout s tím hradem? Kurva. Prostě mám takový trapný hrad a oni mají lepší. A vidíš, jo. Vidíš, tam mám takový trapný stany prostě. To na není hrad. No tak, tak dělej. Budva opevnění. Která řeká prodatka, ležíš tam zázavu. Tak to je jasná naleše, ty vole, prostě. To je tak jasná. Ej, jako přemýšlej se ta, jako na tím. Já už jsem si říkal, tam hajzi, to je zase posere teďko prostě, to bylo tak bombastický. To je náročný tohleto. No tak to má být náročný, že jo, to je v pořádku. Rozšiřování hráčky Tofu Senchi, okej. Okay. Mhm. Oh boy. Fialový kocru Garfield. Jsi viděl Garfield nebo co? Ještě je moudrý. Odkud je černý? Vždyť je oranžový černý. Od začátku, on má černý pruhy, že jo? Aha. No tak chceš kočku. Hm. Tak pojďme na to. Tohle dvě. Procenta pro hráčarstvo úplně easy. To já vůbec nevím, jako já bych dal třeba 60, jak se znám. Zatím je to v pohodě. Teď ti rozsekáme. Tak v pohodě nevím, no a máš tady tři volný území. Ty, je to docela dlouho, co? Černá perla. To je asi brzo. Dokonce 2-3, jo. Taky to dobře, proč mi to zmařil? Bože. A perla byla první, ne? Jo. Já jsem to neviděla ani teda. Aha. Ty krávo. Tráky. Já vůbec nevím. Dokonce 46, jo. No jasně! Kroha, já jsem tam dal nějaký dvě čísla random prostě. Oh my. Smysl, že to je století, ty jo. No, tak jo. Ježišmarja. Ty vole. Já nevím, kolik tam je, co to bude mít dobře. Teď to, tak. Co? Tak proč mi to říkaj, když to nevím? Já jsem ruletu fakt nikdy nehrál, ty jo. Freak taky ne, evidentně. Hovězdí jede, žalud hype, ano. Já jsem měl jako spacifikovat hned, jo. Ne. Já jsem mu tady ten kraj od tofu. A tofu na mě nebude útočit, ne. Doufám. Tak to dám, to dáme bez těch hradů, ne? 2-16, kdo ho vyhrál. Ještě bez ten druhý. Byl to Ronaldo, no. No, já potřebuji být safe, takže... Ty ještě vyhneme. Pohodě. Ty krávo. Jo. Jak to víte? No to ještě si pamatujeme, tak to ještě stihnul Svoboda. Cože? Sámskými jazyky? Ve čtyřech, no. Ale to si taky nepamatuju. Co? Tak jo.
Já jsem to někde zaslech, ty sámský jazyky, ale teda teď, kdyby jsi mě zeptal, jaký to jsou země, tak bych opravdu kecal. Kimono, tak to je jasný Mongolsko, že jo? O kavary. Ty Vánek je, tuším, do tohohle. Aha. Víš, to je 20 metrů za vteřinu, docela vítru už, jako bych řekl. To je stej Vánek, u nás na vesnici je to Vánek. Nevyhraje žádný, ty vole. Kamenušky, papír, dobrý, no? Ty vole. Já to typnu takhle teda. Aj, nevím, zete? Já jsem to nestihl. O, hovno! To si dáš, kozy? Vážně jsem se o dva roky jako netrefil teďka. On to je nekrytej hrát silně jako. Tyhle ty otázky, které promluvují Kingdom Come, jsou úplně všude. Ty vole. Kolik divochů tam bylo? Já fakt nevím. Byly tam tři dokonce. Ne! No. Ani jednou. Oh my. Tak já nevím, no, jako... Já jsem mu tady zase ten svůj kraj toho radu. Ty krávo. Farmujeme český název. Nemám tušení. Typnu si. Jsem to možná přehnal, ty vole. Nevím, vůbec nevím. Osmkrát, ok, trefa. Wow. OK, já. Jsme jedno prostě. Jedno tělo, jedna duše. Čech Cloud a hokejová reprezentace. Fandíme naši. Hashtag fandíme naši. Hej, jsme o 1000 bodů pozadu, nevadí. Sněhulák napsal, to je jasný. Sněhulák? Já jsem měla jeho knížku. No. Co, tak proč mi zjistíš? Nevíš. Hej, jo. Poprvý. Jo. Je to tam. Oh. Jsem tam by pěkně hajzl. Prosím tě, hajzl to jako uklidni se, ty vole. Fakt už s tím útokem. Já mám máš chutí ti vzít hrát teďko, protože to zase dopadne hrozně. Co? Vem mu hrát, jdi do něj. Tak jo. A ty je to takový piklo, random lokaci, ty jo. Které jsou není krajské, co to znamená, ty vole? Skladno, ne? Jakože není kladenský kraj, jo, takhle. Ty vole, ne. Za tři týdny. No, skoro no. Za 18 týdny má skoro dítě, ty vole. Já jsem myslel jako 600 let, jo. Osmnáct týdnů by si dělali líhlo vajíčko, to bylo celé hustý vejce. Dobrý. Ježišmarja, elektromobilem, jo? Co? No až takhle dokonce. Oni mysleli ten první elektromobil, který byl vynalezený, jo, tak to už je úplně jet, jo. Já vůbec nic na tahu, co to je tohle. To není fér. To je zase úplně vajzlu, jako no. Já si tady vemu ty 4 kila, znova. Jo. Ty sesterský lodi, tak byly tyhle ty dvě, tuším. Nevím. Tak, no to Olympika Britannic, no. A ty to jediný přežili, ty jo, nějak tak zázračně. Tak to jako Teď jdem sem, mě ho rozsekám, jo. Strašně. Ne, nejdem tam, jdem sem, prosím. Říkám. Říká se tomu play to win, ty vole, a ne hraj agresivně. Co to je Excalibur? Nebo Excalibur? Je to meč.
Gratuluju. Kolik dochovaných románských rodů se nachází v Podílní umění seminář. Yes. Jo. Ne! Yes. A to maturuješ z toho. To je nějaká základní no, otázka, ne? Ty vole, co vyrábíš, Sany, já nemám tušení. Ne, já už vím. Ty král, já fakt nevím, já myslím, že to jsou teda busy. Letadla dokonce! Aha. Myslím, že jsem tam viděl na autobus s nápisem Scania, to možná byla reklama, takže to je pak matoucí celkem. Ty vole, tak to je, doufám, že to je tohleto. Je to bar. Jo, už vím. Megamon je pro dva, no. A vždycky byl. Nevím. Čtyři. Ty bych znamenal, že bys to chtěl hrát ve čtyřech, ten Megamon, ne? Blbě. Vlastně je bufer vytlačovat, no. Ježiši Kriste. Já ta doufám, že to byl Čajkovský. To jsem musím poslechnout ten koncert potom. No vidíte. Ještě vyhráme, už jen si možná. Co to je Donu syndrom? To je to, co má hajzet, když odpovídá na KFC. Hovězí se. No, tak to je hrozně easy, že jo? Třetí. No. Jo. Jo, počka, to je nejstar, aha. První je Karlova a ta druhá je taky ještě jedna anglická. Cambridge? Možná? Myslím, že Cambridge, no. Tentokrát jsem si špatně přečetl otázku, jo, tak. Tak bývá, jako vždycky. Jedný brankář, odchytal za český výběr převážně. Pojď nějaký brankář říkám. Ty krávo, Franěk určitě, já si dělám srandu. To tak pocitím. Čech Malek easy. Ty krávo. Flash Gordon, to je hodně starý. Wow! Mega. Nejlepší. He. Víš, nejsme poslední. Jo. Hele, přijdeme ještě Clouda, no jo, je to tam. Takže to je poslední. Prohráváte hoši. Debil, debilní, ty jo. To už je poslední kolo, víš, to už nás nejde. Já nevím, ty vole. Prostě vyhrajeme ještě. Doufám, že to byl tady Radoslav, no, jo do jo. Píči. To byla práce, já jsem to. Hm. Ne, ještě nás nemá. Ještě nás nemá, to vyhrajeme. Takže já se musím si tady čtyři klavo cenči teďka, poslední. Ne, chci ještě od někoho jiného. Nechci vyhrát, no tak. Ne, prosím. No, dobrý, no. Ty vole, já nevím. To není. Já to taky nožky nože brousím. Ne! Ježišmarja! To bylo vážně fáně kluci, jo. Libový. Máme to. Super. To jsem neviděl ten film. GG. Rozsekáno. Kolikže bude ještě pokusů? Já myslím, že to asi vyřešeno už teďka. Hele, díky Tofu, díky Aj, za to by bylo to super, teda jako. No, jasný, jasný. Úplně jsem vás rozsekala, počítá jsem to poslední kolo. Oni na mě udělali tři klipy, no tak. Ty tak nešlo, že jo?